Podvečer, milí přátelé, vítám vás na dnešním večeru, kdy mezi sebou přivítáme vzácnou návštěvu pana profesora Igora Lukeše, který k nám vždycky o prázdninách přijíždí z Ameriky, je diplomát v Chocni a asi před 4 lety jsem vypátrala, že tady má letní byt, takže jsem ho k nám pozvala, bylo tady asi 4 lidi, ale vidím, že jeho věhlas se rozšířil, tak jsem ráda, že dneska nás přišlo se to tolik a téma bude určitě pro nás aktuálně a zajímavé, jak se Západ učí vnikovat v Ukrajině, takže to je určitě téma, které sledujeme a bylo ráda, když nám nasvítíte z pohledu vzdálenějšího, než jenom náš český. Děkuju moc krát, paní doktorko, za pozvání. Velmi rád jsem, vždycky přijdu, dokonce se na to těším. Abych začal přiznáním, já jsem vždycky byl pesimista. A nevím, čím to je, ale většinou mi ten můj pesimismus vychází. Lidé, kteří mají optimistické názory, ve mně často vzbuzují opačné reakce až deprese. Když narazím na skalního optimistu, tak nevěřím už vůbec ničemu. Ale tentokrát se musím zase přiznat, že tahle prezentace vlastně se nese optimistickým tónem. Ale přesto, možná proto, že jsem pesimista, tak na konci bych chtěl uzavřít varováním. Čili těšte se na optimistický průběh, ale připravte se na varování nakonec. Smyslem téhle přednášky je, že Západ, čímž především myslím, ať se nám to líbí nebo ne, především Spojené státy, má určitou křivku, podle které se učí, jak nakládat s krizemi mimo své vlastní hranice. Určitě vám neříkám v tomhle prostoru nic nového, když řeknu, že politice, kterou Západ prosazoval, praktikoval ve 30. letech, kdy se moci ujmul Adolf Hitler. Té politice se říká appeasement, česky usměřování, podle mě to není ani pořádné české slovo, ale prostě appeasement nebo usměřování. V češtině se z těch appeaserů, z těch usměřovačů, nebo z toho slova stala vlastně nadávka. Lidé jako ministerský předseda Chamberlain nebo jeho francouzský protějšek Daladier, ty osoby byly vždycky nenáviděné v českém prostoru. A já sám jsem v té atmosféře vyrůstal. A musím vám říct, že trvalo mě desítky let, než jsem pochopil, že ta krize ve 30. letech byla mnohem složitější, než jsme si optimisticky mysleli. Takové to o nás bez nás, nebo oni nás zradili. Já sám jsem tomu věřil. A musím vám říct, že znovu se tedy přiznávám, odhaluji se, že mě trvalo desítky let, než jsem pochopil, že vlastně to břemeno bylo na nás. To břemeno bylo na nás. Ta otázka bojovat nebo nebojovat, to vůbec nemělo co dělat s Anglií, která mimochodem s Československem neměla vůbec žádnou smlouvu a vůči Československu neměla absolutně žádné závazky. To břemeno boje proti nacismu bylo na českých, slovenských, polských, maďarských, vymyslete si všechny ty menšiny, které v tehdejším Československu byly občany,
právě ti měli se postavit Adolfu Hitlerovi a vůbec neměli čekat na to, co tomu řekne nějaký Chamberlain, který skutečně neměl ponětí, co to Československo je. To je desítky českých mýtů o tom, jak Honza Masaryk byl geniální diplomat. Honza Masaryk byl v Londýně dlouhá léta a když Chamberlain říkal, já vůbec nevím, co to Československo je a proč bychom si teď měli zkoušet plynové masky, protože se Sudeťáci hádají z Čechy o to, komu patří Karlovy Vary, co my vlastně s tím máme? My jsme ztratili generace našich lidí v předchozí válce a teď máme znovu mobilizovat? My vlastně ani nevíme proč. To mě trvalo desítky let, než jsem konečně pochopil, že tohleto překládání viny na ramena jiných lidí je takový český národní sport. Samozřejmě Francie měla svou vinu, protože Francie měla podepsanou smlouvu z roku 1925, která ji zavazovala, ale taky je potřeba zmínit, že Francie už delší dobu signalizovala Čechům, že ta krize se vyvíjí směrem, ve kterém možná Francie nebude schopná reagovat. To je jedno, prosím. Jo, to velice hezky řekl moudrý Jan Mary. Už kdysi dávno, my jsme především zadělili sami sebe. Čili jiný slovy řekl vlastně to samé, co říkal. A kdo to řekl? Jan Mary. My jsme především jsme říkali, je pravda, že nás Francie to nechala, že nás zradila, ale my jsme především zradili sami sebe. Moudrý Jan Mary. To jsem rád, že to řekl Jan Verich. Mně to trvalo, jak říkám, desítky let. Napsal jsem u Měchovou knihu, kde jsem, myslím, dneska bych to psal jinak. To jsem psal před uprostřed 90. let. Ale je to tak. Je to tak. Tak každopádně prostě Západ se dívá na krizi v nějaké neznámé zemi, o které velká část západní Evropy a vůbec nemluvím o Spojených státech, nikdy neslyšela. Zdá se, že pokud ta krize se nevyřeší diplomaticky, tak z toho vznikne druhá světová válka. Všichni si pamatují, co ta první světová válka udělala. Vyzývám každého, kdo má čas, aby si zajel do Anglie, nebo do Británie, nebo do Francie a podíval se, v každé vesnici tam je pomník, kolik lidí, kolik generací doslova padlo v té příšerné válce předchozí, která se tehdy říkala Velká válka, protože ta druhá se ještě neodehrála. A tak Západ se prostě rozhodl, že s Adolfem Hitlerem bude vyjednávat. To samo o sobě není vůbec nic nemorálního. Někde je krize, tak člověka napadne, než začneme na sebe střílet, pojďme si sednout ke stolu a promluvit si o tom, jak se brzo ukázalo, s Adolfem Hitlerem vyjednávat nešlo. To byl vrah, šílenec, gauner největšího řádu, ale ten sám pokus o nějaké diplomatické řešení té krize z dnešního pohledu mého je mnohem méně nemorální, než byl řekněme před 30 lety. Brzo se ukázalo, jak jsem už řekl, že appeasement, tedy usmiřování diktátorů, nefunguje. A proběhla druhá světová válka, skončila jaro 1945 všude ve vzduchu optimismus. Všichni se těší, všichni se radují, že ta hydra nacismu, fašismu v Itálii jsou poražené a že teď tedy můžeme budovat novou Evropu. A trvalo zase asi 2 nebo 3 roky, než Západ pochopil, že je tu nový zdroj nebezpečí, Stalin, a že zkrátka a dobře je potřeba přijít s nějakou novou politikou nebo s jiným přístupem, protože ten předchozí vůči Hitlerovi nefungoval, tragicky nefungoval. Takže appeasement je úplně prostě v troskách, dneska znamená poválečná Evropa, poválečný Západ. Nikdo by si nepředstavoval, že
Stalina lze jenom uchlácholit a proto jedinou alternativou války, která v té době už by byla možná i nukleární válka, nebo přinejmenším tedy atomová, v té době už jedinou alternativou takové katastrofy je ten zdroj nebezpečí nějakým způsobem izolovat a zadržet. Tenhle sám výraz containment vymyslel ho George Kennan, to byl slavný americký, no tehdy ještě nebyl příliš slavný, ale byl známý v politických kruzích jako člověk, který skutečně rozuměl Sovětskému svazu. A ten v roce 1947 a pak v roce 1948 napsal důležitý článek, který tehdy podepsal jako pan X, protože byl sloužícím diplomatem, takže pod vlastním jménem nemohl publikovat. Ale v tom článku v podstatě charakterizoval Stalinův Sovětský svaz jako nepřítele Západu, který se před ničím nezastaví, a že jedinou alternativou právě tedy otevřeného válečného konfliktu je ten problém izolovat a udržet tam, kde je. Což samozřejmě bylo fajn z pohledu George J. Kennana, ale už méně fajn to bylo z pohledu Čechů, nebo Poláků, nebo Maďarů, nebo Rumunů, nebo Bulharů a tak dále, protože ti všichni už byli pod tou okovanou botou a sejmout okovanou botu z krku těchto národů si nikdo na Západě vůbec ani ve snu už nemohl představit, protože tam, kde jednou stanuly sovětské tanky, jako například tady, tam prostě už zůstanou na věky. A z pohledu Západu tedy containment, tedy zadržení toho problému, izolování toho problému, bylo jakousi morální alternativou vůči nemorální nukleární válce, která by mohla prostě zničit tuhle planetu, zničit civilizaci, jak ji známe. Takže to jsou ty dvě hlavní fáze učení se Západu, jak se vyrovnávat s krizí někde mimo jejich hranice. Appeasement, tedy usměřování toho diktátora, až po containment, tedy zadržení a izolování diktátora. Tady samozřejmě vidíte, tohle budou, ne, tohle obě dvě fotografie jsou z Polska, z Poznaně v roce 1956. Možná tam vidíte, nevím, jestli je to dobře čitelné zezadu, tam jdou demonstranti s transparentem, kde říkají, chceme chleba. Je 11 let po válce, v Německu už, v západním Německu už se začíná rodit to, čemu brzo bude celý svět říkat německý hospodářský zázrak, a v Polsku dělníci, kterým slíbili ráj na zemi, v komunismu a podobně, konec vykořisťování, chodí s transparentem, který říká, chceme chleba. A když ti demonstranti přijdou před budovu komunistické strany, tak na ně vyjedou tanky a brzo na ně začnou střílet a zastřelí dokonce i děti. Tam, myslím, že tam byl asi 14 nebo kolikaletý chlapec, nemám tady jeho fotografii, ale ten byl jeden z prvních, který padl. Totéž zadržování Západ praktikoval při maďarských událostech. To už byl v Bílém domě pětihvězdičkový generál Eisenhower. Dneska už 5 hvězd žádný generál nemůže mít. A přitom to byl člověk, který skutečně nenáviděl válku, tak jako vojáci většinou nenávidí válku. Já jsem si vždycky říkal, že kdyby svět chtěl mír, tak dá vojákům všechnu politickou moc, protože vojáci většinou, alespoň ti, kteří válku zažili, se do ní určitě nehrnou.
Eisenhower, když se začaly odehrávat ty maďarské události v říjnu a v listopadu 1956, tak dal naprosto jasné instrukce všem úřadům Spojených států nehnout prstem ve prospěch těchto bojujících Maďarů, kteří někdy s loveckými puškami z 19. století se postavili tankům a dokonce měli tu iluzi koncem října, že ty tanky vyhnali z Budapešti. Nevěděli, že ty tanky se jenom obrátí a do Budapešti se vrátí začátkem listopadu a prostě tam zmasakrují kohokoliv, kdo jim bude stát v cestě. Další ukázka západního zadržování, to znamená izolování problémů, ale nevměšování se do nich. Je Polsko na jaře 1968, tohle je Nový Świat uprostřed Varšavy, kde byla divadelní hra, slavná polská divadelní hra, jmenuje se Jady, a ta začíná verši Litva, Litva, ojčizna moja. A cenzoři to zrušili, protože Litva samozřejmě nebyla ojčizna moja, ale byla to součást Sovětského svazu. A studenti šli do ulic bojovat proti cenzuře. A když studenti bojovali nebo demonstrovali proti cenzuře, tak polští dělníci zůstali doma. Přichází pražské jaro, o němž nemusím vám vůbec nic říkat. Já jsem tam byl, já mám někdy pocit, že na těch fotografiích se najdu. Já jsem nebyl tady mezi těmi statečnými, já jsem byl o blok někde dál v davu, který o něm měle se díval na statečnost těch několika lidí. Ale musím vám říct, že tyhle fotografie lžou. Jako historik jsem pochopil, že i fotografie může vytvořit naprosto falešný dojem. O tři bloky dál byl život, jako by se vůbec nic nedělo. Na Václavském náměstí, podzemí, teď už nevím, jak se to kino jmenovalo, ale uprostřed Václaváku šlo se takhle pod zem, tam bylo kino a tam tehdy hráli velkofilm, jak se tomu říkalo, který se jmenoval Kleopatra. A ten velkofilm měl dva díly a bylo to tak populární, že lidi si museli koupit lístky dávno dopředu, jinak jste se tam nedostali. A ty lidi, kteří měli už koupené lístky na 21. srpna, tak prostě šli do kina. Nad hlavama jezdily tyhle tanky směrem k rozhlasu. Ale národ, nebo část národa, zatímco tyhle ty lidi stáli na tancích a zapalovali je, doslova vlastní hrudí jim stály v cestě, tak zase jiná část národa byla, jak se to divadlo, jak se tento kino jmenovalo, něco jako? Kde to byla? Ne, Praha, ne. Alfa? Alfa? Alfa nebyla dolů, to nebyla v podchodu. Ne, Lucerna, to je něco úplně jiného. Já myslím, že Praha. Alebo kino Alfa? Ne, Alfa je taky v té úrovni podchodu, ale Praha byla dolů. No prostě... Praha nebo Paříž, to byly proti sobě. A jestli teda chcete jako si prožít depresi, tak bych doporučil srdečně každému, aby si přečetl paměti velvyslance Dobrynina. Velvyslanec Dobrynin byl ve Washingtonu dlouhá léta. Je to úplně bezprecedentní. Normálně státy si drží velvyslance 3-4 roky. Američané tomu říkají going native. Se bojí, že ty jejich diplomati budou víc jako advokáti toho národa, kde vykonávají svůj úřad, spíš než aby tam reprezentovali Spojené státy. Ale Dobrynin byl ve Washingtonu dlouhá léta. Já, kdybych si to měl vymyslet, tak bych řekl 15 let, ale určitě mě necitujte. Každopádně Dobrynin vydal v 90. letech svoje paměti
A tam píše do detailu o pražském jaru 1968. Popisuje tam, jak v noci najednou ho honem hnali zpátky, kde on bydlel z jeho rezidence, zpátky na velvyslanectví, s tím, že tam přichází velice dlouhý a přísně tajný, hluboce šifrovaný telegram. A že po něm budou chtít, aby okamžitě obsah toho telegramu sdělil prezidentu Spojených států. Tak Dobrynin se hnal zpátky na velvyslanectví, tam čekal, než ten celý telegram prošel těmi šifrovacími stroji, než to potom dešifrovali. A on s hrůzou zjistil, aspoň tak to píše tedy v těch memoárech, že má teď říct prezidentu Spojených států, že skoro 500 tisíc vojáků Varšavské smlouvy je v pohybu a že jejich cílem je okupace Československa, ale že to nemá vůbec co dělat se státy NATO a aby se do toho prostě Američané nemontovali, že to s nimi, že to vůbec nemá, nebo že to nepředstavuje jakoukoliv hrozbu pro jejich národní zájmy. A Dobrynin tam píše, že byl velice nervózní, si říkal, no tak teď já tady tomu člověku řeknu, 500 tisíc vojáků je v pohybu. V západním Německu jsou američtí vojáci, co když vypukne třetí světová válka. A tak si sjednal tedy schůzku s panem prezidentem Johnsonem, který se takhle rozvalil v křesle a poslouchal ten dlouhý text, který Dobrynin mu četl. A Dobrynin říká, že normálně si takové texty sám přečetl a tomu, kdo ho měl přijmout, ho prostě převyprávěl, zkrátka to zkrátil. Ale tohle byla tak vážná věc, že to četl slovo od slova. A když to dočetl, tak zvedl oči a podíval se na toho prezidenta a čekal, že teď na něho vybuchne nějaký duch války. A k jeho velkému překvapení měl pocit, že Johnson se nudí. Že prostě na té tváři nebyla vůbec žádná reakce. A tak si říkal, aha, on mě asi nerozuměl. A řekl, pane prezidente, já vám to přečtu ještě jednou. A ten samej dlouhý text přečetl po druhý. Dočetl po druhý. A podívá se na něj a čeká na nějakou reakci. Znači Johnson povídá, jestli chcete pokračovat v našich plánech na setkání na nejvyšší úrovni, tak já potřebuju to odpověď co nejdřív, protože na zítřek mám smluvenou tiskovou konferenci a já bych to tam chtěl oznámit, že já pojedu do Moskvy. A Dobrynin v těch pamětech píše, že to bylo největší překvapení jeho profesionální a dlouholeté diplomatické kariéry, že prezident Johnson, prezident Spojených států, v podstatě šéf NATO, neprojevil jakýkoliv zájem o to, že 500 tisíc vojáků se dalo do pohybu. Abych vám řekl pravdu, protože já jsem se zrovna ten den, 20. srpna, vrátil, bylo mě 18 let a jel jsem do Anglie na 2 měsíce. Vrátil jsem se z Anglie odpoledne 20. srpna a tu okupaci jsem prožíval velmi intenzivně od, já nevím, 1.30 ráno nebo 2.30, to si nepamatuju, ale velice brzo ráno nás budil můj spolužák vlastně z SVV Eš, který nespal a prostě viděl to z okna všechno. A já jsem se vždycky za tu věc styděl a nikdy jsem nebyl schopen to nějak studovat nebo nějak do toho, k tomu hledat nějaké materiály. Prostě jsem se styděl, že jsme zase vůbec nic neudělali.
a že ta parta Dubček a Svoboda a tak dále, jejich jména byly na všech domech napsaná, vraťte nám našeho Dubčeka, Svoboda a tak dále, že oni tam, já jsem tušil, byl jsem normální hlupák, 18letá prázdná hlava, měl jsem ponětí o světě a já jsem věděl, že oni tam v tom Kremlu přijmou cokoliv jim dají přednost, aniž by museli dostat jednu facku. A ono to taky tak bylo. A proto jsem se za to vždycky styděl. Ale musím vám říct, že už v Americe v 80. letech jsem byl součástí programu, kde jsme dělali rozhovory s různými přeběhlíky ze zvláštních služeb z východu, hlavně ze Sovětského svazu, ale taky z východní Evropy. A k mému velkému překvapení jsem zjistil, jak důležité bylo Pražské jaro. Právě z pohledu lidí, pro které to byla úplně poslední naděje. A když se dali do pohybu tanky, řekla mě to celá řada těch bývalých sovětských špionů, s kterými já jsem dělal rozhovory. Řekli, tam tehdy jsem přestal věřit a rozhodl jsem se, že dřív nebo později přejdu na druhou stranu. Protože to byla ta poslední pro ně kapka, která je přesvědčila, že komunismus nelze vylepšit, že ten sovětský socialismus je prostě v podstatě totalitní a že s tím nelze nic dělat, nelze ho reformovat a prostě bude muset zaniknout. A proto si myslím, že aspoň já jsem teda změnil svůj předchozí názor na Pražské jaro, který jsem to víceméně se snažil ignorovat a teprve později jsem pochopil, že to bylo mnohem důležitější, než se mě původně zdálo. Prosím. Napadá mě ještě paradoxové srovnání pana prezidenta Johnsona s jugoslávským prezidentem Titem, což byl komunista, jak všichni víme dobře, a ten, když si oficiálně zavolal sovětského vyslance v Bělehradě a ten začal ty nesmysly a ty fráze, tak on ho přerušil a říkal, tak uslyšíte, tam jsou dveře. Tak takhle jednal s ruským vyslancem nebo sovětským vyslancem komunistický jugoslávský prezident, tam jsou dveře, vyhodil ho, který mimochodem že v srpnu navštívil Prahu osobně a přitom jsou duch. A v roce 1956, když proběhly ty polské události, tak Chruščev tajně, bez ohlášení, přiletěl do Polska. A Poláci to vůbec nevěděli. A on se choval ve Varšavě, jako by mu patřilo. A rovnou s tou svou svitou přišel na ústřední výbor polské komunistické strany, která se jmenovala Lidová strana. A tam se takhle podíval okolo stolu a tam byl takový nějaký vyzáblej človíček a neměl vůbec vlasy, měl oholenou hlavu a on mu povídá, kdo je tady ten, co tady dělá? A oni mu řekli, no, soudruh Hruščové, to je náš nový generální tajemník Gomulka. A Gomulka byl do té doby v kriminále. Gomulka se potom taky změnil samozřejmě, jo? To je jiná věc, ale prostě takhle oni mu řekli, prostě to je náš nový generální tajemník. Jo? A Chruščev tam dál potom vyhrožoval, že Rudá armáda se dá do pohybu a pokud tam nebude hned pořádek, tak Rudá armáda ho tam udělá. A Poláci na to se zbavili ministra obrany, což byl sovětčík. To byl maršál Rokosovský. Můžu já ještě se zeptat? Prosím, prosím. Já jsem se chtěl zeptat na váš názor, jak reagoval Johnson na toho ataše nebo na toho velvyslance. Nehrálo v tom roli, že zrovna Amerika válčila ve Vietnamu? Samozřejmě Amerika válkou ve Vietnamu se sama střelila do nohy, abych tak, to je hodně špatná fráze, ale víte, co myslím. Sama sebe zranila, protože ztratila právě to morální postavení vůči Sovětskému svazu.
což se mimochodem potom opakovalo v 21. století invazí Iráku. Ale to je zase jiná věc. Samozřejmě, že to mělo co dělat s Vietnamem, kde tehdy ta krize dál eskalovala, takže nakonec Johnson se rozhodl vůbec nekandidovat po druhé a prostě se vzdal prezidentského úřadu. Takže určitě to s Vietnamem mělo co dělat. Každopádně zpátky do Polska. Mluvil jsem o tom, jak v roce 68 polští studenti demonstrovali kvůli cenzuře nějaké hry. V roce 1970, těsně před Vánoci, polská komunistická vláda strojnásobila ceny cukru, másla, mouky, všech věcí, které se používají k vánočnímu pečení. A Poláci si jednak je naštvalo, že jim takhle zvýšili ceny, a jednak je naštvalo, že to bylo těsně před Vánoci, kdy se všichni chystali péct. A viděli v tom tedy útok nejenom na vlastní peněženky, ale i na vlastní víru, na vlastní schopnost prostě chovat se vánočně, tak jak se normálně chovají. A když tam došlo ke střelbě do dělníků, tak tady sami jistě vidíte mrtvého studenta, který, nezlobte se, já, nikdo mě nikdy nevolal, tam zastřelili studenta, kterého ti ostatní dali na takové dveře a nesli ho do města. A skončilo to další střelbou do naprosto bezbraných lidí. Teď vám chci říct další příhodu, kterou možná ne všichni znají a která vám zase ukáže, jak je dnešní situace jiná od té situace předchozí. Polský důstojník, jmenoval se Ryszard Kukliński, byl člověk, který jako mnoho Poláků bez pochyby vstoupil do armády po druhé světové válce z romantických důvodů. V Polsku vždycky vojenská profese, dokonce i za komunismu, měla společensky vysokou hodnotu. A kdo byl důstojníkem, tak to byl skutečně osoba, která měla společenské postavení. Zkrátka říkám to proto, abych vás ujistil, že tohle nebyl nějaký lokaj komunismu, ale prostě vstoupil do armády z vlasteneckých důvodů. Ale samozřejmě, aby v té armádě uspěl, tak jsem musel stát členem komunistické strany a on navíc se ukázalo, měl obrovský talent pro vojenské plánování. Já nevím, jestli mám tady tu fotografii. Tohle je plukovník Kukliński, tady je vedle šéfů Varšavské smlouvy. A on dokázal sám za týden vytvořit plán pro obrovské cvičení celé Varšavské smlouvy. A Sověti k němu měli nekonečnou úctu. Byl to člověk, který tím pádem si získal přístup k maršálům Sovětského svazu, člověk, který měl přístup k nejtajnějším informacím Varšavské smlouvy. Ale to byl člověk, protože to byl Volák, který kromě toho, že tedy sloužil naprosto špatné armádě a špatnému cíli, zůstával polským vlastencem a těžce ho zranilo zneužití polské armády v těch dvou případech, které jsem už zmínil. První byla okupace Československa v roce 1968, tak si svou vojenskou službu nepředstavoval. A za druhé, zneužití polské armády proti stávkujícím dělníkům v tom prosinci roku 1970, o tom jsem mluvil před chvílí. A protože ten člověk měl v sobě určitou hrdost a pocit osobní zodpovědnosti, tak při první příležitosti, když ho zase poslali, aby špionoval někde v severním Německu okolo těch přístavů, tam
předstíral, že, nebo měl předstírat, že je jenom polským turistou a ve skutečnosti tam měl vykonávat špionážní nějakou službu, protože byl příslušný polské vojenské rozvědky, tak ten člověk, jak vidíte, velmi špatnou angličtinou napsal dopis na americké velvyslanectví, kde zase neuvěřitelně špatnou angličtinou řekl, já jsem důstojník polské armády, chci se sejít s nějakým zodpovědným americkým protějškem. Každé americké velvyslanectví dostává koše takových dopisů, jednak od bláznů, jednak od šílenců, jednak od lidí, kteří chtějí pozornost, potom od lidí, kteří chtějí vydělat peníze a kteří chtějí výměnou za to, že budou vám dávat titulky z novin, budou předstírat, že to je agenturní práce. Ale když se Američané nakonec s ním setkali, s Kuklinským, tak zjistili, že to je člověk neuvěřitelně seriózní, neuvěřitelně statečný a že ten člověk skutečně ví, o čem mluví, protože on měl informace, nejenom kompletní informace o polské armádě, on měl informace o sovětské armádě a dál na úrovni Varšavské smlouvy. Zahájili s ním spolupráci, která je skutečně v análech mezinárodní špionáže téměř bezprecedentní, protože normálně to funguje tak, že někdo se takhle upíše a má životnost 6 měsíců, rok a půl, než ho ta místní kontrašpionáž chytí. Tenhle člověk spolupracoval se Spojenými státy téměř 10 let. A navíc Američané se s ním scházeli přímo ve Varšavě. Doplním, je o něm film, a vlastně když je to název. Nevím název. Já to vykuklím, ale je o něm film. Já vám to řeknu, jmenuje se Jack Strong. Jo. Jack Strong, jo. Takže si to dá přes YouTube promítnout. Vy jste to viděl? Tohle je fotografie hřbitova uprostřed Varšavy a on je tam pohřbený. Ale je tam nejenom, že já tu fotografii tady mám z jiného důvodu, protože tam se právě scházel se svým řídícím důstojníkem, což byl americký diplomat, který nebo používal diplomatické krytí, byl to zpravodajský důstojník. Je to vojenský hřbitov uprostřed Varšavy. Druhé místo, kde se setkávali, byl kostel, který je řádově 300 metrů od starého města, od toho rynku, jo, kde je staré město. Tohle je kostel, který je tam hned u toho. A oni prostě chodili okolo toho kostela a vyměňovali si informace. Když vynecháte toho tlustýho člověka nalevo, tak ten pán napravo je ten, kdo s tím Kuklinským ve Varšavě pracoval. Kuklinský měl dva syny. Oba zemřeli za neuvěřitelných okolností v Americe. Ten jeden zmizel na moři beze stopy. Toho druhého zabilo nákladní auto a řidiče nikdy nikdo nenašel. To v Americe není vůbec běžné. Tomu se říká hit and run. A neumím si představit, že by někdo zavraždil chodce a že by ho nechytli. To musela být nějaká profesionální akce. Každopádně zpátky k tomu, že Kuklinský pracoval pro Američany a od začátku 70. let. A jak všichni víte, tak v srpnu 1980 vznikla Solidarita, hnutí nezávislých odborů v Polsku. A hned jak to polská komunistická vláda podepsala, že
solidarita může legálně fungovat, tak hned začali tajně se připravovat na vyhlášení vojenského stavu, podle kterého nebo během něhož by solidaritu zahnali do podzemí. Shodou okolností Kuklinský byl jeden z pěti důstojníků, kteří znali celý kompletní plán na vyhlášení válečného stavu v Polsku, což bylo plánováno na prosinec roku 1981. V listopadu 1981 Kuklinský zjistil, že Sověti zjistili, mimochodem ve Vatikánu, to je komplikovaná příhoda, nebudu se teď do toho pouštět, že jeden z těch pěti je americkým špionem. A on měl na takovou situaci připravený evakuační plán a Američané začali plánovat jeho stažení z Polska, včetně celé rodiny. Což bylo složité, protože měl dva syny, synové měli přítelkyně, nervy tekly a tak dále. Ale Kuklinský zmizel z Polska s celou rodinou, šťastně. To v tom filmu není realisticky popsáno. Musí být drama ve filmu, že? A když si konečně mohl sednout v klidu a v míru někde v severní Virginii s úředníky ze CIA, tak jim hned začal vyprávět o tom, že 13. prosince bude vyhlášen stan vojenny, že je potřeba něco udělat, aby solidarita se mohla, aby se připravila na přechod do podzemí. A ti jeho lidé, kteří s ním ten rozhovor dělali, říkali, to je zajímavá zpráva, ale to není naše kompetence, my to jiní lidé s vámi o tom budou mluvit. My s vámi chceme mluvit o té nové ponorce, kterou teď Sověti spouští na moře, nebo o tom novém materiálu, který dávají na povrch svých tanků. Chceme zjistit, kolik je tam křemíku, nebo kolik je tam toho, kolik je tam ono. Kuklinský, který nebyl vědec, neměl ponětí a říkal, že ne, já chci mluvit o tom, co bude v prosinci, 13. prosince 1981. A prostě zjistil, že ti Američané, kteří ho milovali, o tady té věci s ním nechtěl nikdo mluvit. Mezitím Jaruzelský, což taky byla samozřejmě komunistická osoba, ale zároveň to byl i do velké míry polský vlastenec, měl hrůzu, že dějiny ho odsoudí jako gaunera, proto zrádce, který se zaprodal nepříteli, odvěkému nepříteli Rusům. A proto před vyhlášením staného práva poslal do Washingtonu místo předsedu vlády, jmenoval se Madej, 7. tam přijel, 7. prosince. A chtěl, aby Madej vysondoval, co tomu Američané říkají. A on věděl, že Američané o tom plánu musí vědět, protože Kuklinský, jeden z těch pěti, kteří znali ten kompletní plán, už byl, myslím, 29 dní ve Washingtonu v tu dobu. Madej tam přijel, mluvil s lidmi v zahraničním ministerstvu, mluvil s lidmi napravo, nalevo a neuslyšel od nich vůbec nic, co by nějakým způsobem ho přesvědčilo o tom, že Američané se chystají nějak dramaticky reagovat na to, co se chystá toho 13. prosince. A jak tam možná, nevím, jestli je to vidět zezadu, když se ten Madej vrátil 10. prosince, tak řekl Jaruzelskému, že Spojené státy respektují to, co Jaruzelského vláda dělá, nevměšují se do polských domácích problémů a téhle politiky se bude Bílý dům držet i v budoucnu. Já jsem
To je další věc, kde jsem změnil názor. Já jsem vyrůstal vždycky z nenávistí v srdci vůči Jaruzelskému. Ale musím se teď zase přiznat, že i to jsem musel zrevidovat, protože chápu, že ten člověk musel být mezi dvěma mlýnskými koly. Na jedné straně mu Rusové hrozili, že tam vojensky vtrhnou a pokud on to nevyčistí, tak oni to zařídí. A přitom Jaruzelský věděl, že polská armáda by se prostě bránila. A to by byla příšerná válka v rámci Varšavské smlouvy. Čili na jedné straně mu hrozili Rusové, na druhé straně měl solidaritu, která na něj tlačila k dalším reformám, o nichž věděl, že jsou pro Rusy prostě nepřijatelné. A když viděl tady z té zprávy, že Američané žádnou dramatickou akci nechystají, tak si řekl, oni vlastně chtějí, abych já to udělal, protože tím se vrátí klid a mír, tím se vrátíme do normálu, což znamená studená válka, která ale pro nás, kromě těch jedné nebo dvou krizí, jako byla karibská krize nebo berlínská krize, kromě těch dvou asi epizod, ta studená válka je pro nás v podstatě čitelná a pohodlná. Tohle je moje, tohle je tvoje. Ty se nemontuješ na mé zahrádce a já respektuju, že tvoje zahrádka začíná za tady tím plotem. A tak Jaruzelský provedl tohle, tenhle, ten plán a ukázalo se, že skutečně od Američanů nebyla absolutně žádná reakce. Reagan byl, ten odpočíval na Camp David, tam prezidenti jezdí na víkend, to je za Washingtonem, tam prostě to je jako byl na chatu. Tak prezident byl na chatě. Generál Haig, což tehdy byl ministr zahraničních věcí, byl zrovna v Bruselu, kde samozřejmě NATO, a poslal telegram, že teda ví o tom, že je ten stan vojenný v Polsku, ale že v Bruselu zůstane, protože kdyby se vrátil, tak by to možná Sověti nepochopili a mysleli by si, že se nějakým způsobem chystá něco dramatického. A proto řekl, já jsem v Bruselu a v Bruselu i zůstanu. Abychom Rusy uklidnili, že nic nechystáme. Weinberger, což byl ministr obrany, byl zrovna ve vzduchu. A neřekl tomu pilotovi, aby se otočil zpátky a honem letěl plánovat nějaké operace. Ne, to prostě není naše záležitost. Ani americký velvyslanec nebyl v úřadu. Richard Pipes, což mimochodem byl relativně nedávno zesnulý, velmi slavný americký historik, snad to nevypadá hrozně, když řeknu, že to byl můj kamarád, tehdy, na rok nebo dva, byl poradcem Reagana pro Rusko a východní Evropu a ten mě přísahal, že nikdy v životě o Kuklinském neslyšel. Nemusíme samozřejmě každému věřit všechno, skepse je vždycky dobrá, ale já z nějakého důvodu tomu věřím. Já myslím, že to, co Kuklinský do Washingtonu přinesl, v listopadu 1981 nikdo nechtěl slyšet, protože kdyby to slyšel, tak by další otázkou bylo, a co s tím teď budete dělat? Oni se chystají zahnat solidaritu do podzemí, legální instituci, která tvrdila, nevím, jestli je to pravda, že měla 10 milionů členů. 10 milionů členů. Když tam byl Karský, že znala? Ne, ty jsi to skočil. Americe. No, Karský varoval 42. Nevěřil Karskýmu, Karský byl důstojník, který byl. No, já vím, kdo byl Karský. No, a nevěřili mu v Americe. No. Co říkal o osvětlení? Co říkal hlavně o holokaustu. Ano, no. Ano, právě. Každopádně, já si myslím, že to, že Spojené státy nechtěli
slyšet to, co jim Kuklinský říkal, bylo úmyslné. Protože prostě, kdyby takovou informaci oficiálně přijmuli, oni to samozřejmě věděli, co Kuklinský říkal, ale kdyby to slyšeli, nebo kdyby to jako formálně museli jako zaznamenat a přijmout, tak by potom byla otázka, co s tou informací dělat. A prostě udělali rozhodnutí neudělat s tím vůbec nic. A proto 13. prosince v neděli na ulicích byly všude tanky, a když potom viceminister zahraničních věcí Walter Stessel mluvil se sovětským diplomatem, tak, jak si tam můžete přečíst, varoval před přehnanou reakcí, zbytečným zrušením. Zkrátka dobře, vraťme se honem rychle do normálu, protože tak právě zachováme mír a všechno bude v pořádku. Zkrátka dobře, hraju stále na jedno téma, a to téma je, že studená válka sice vypadala zvenku špatně, ale de facto pro obě strany to bylo období stability, to bylo období, kde každý věděl, co dělat, a bylo téměř možno vyloučit nějaké nečekané překvapivé události, které by mohly vést k nějaké katastrofě. Uplynul rok a konečně Spojené státy se dávají do pohybu tím směrem tedy, že prezident Reagan vydává, tomu se říká presidential finding, vydal pokyn CIA, aby začala vyvíjet tlak na polskou a sovětskou vládu v tom smyslu, že musí skončit ten vojenský, jak se tomu říká, stav vojenný, mimořádný stav, nebo stané právo, že to se musí ukončit a že by měli být propuštěni političtí vězni, lidi jako Valenca, Michník a všichni tyhleti organizátoři Solidarity, KOR a dále, Kruh ochrany robotníků, aby byli propuštěni a aby konečně vláda začala znovu nějakým způsobem komunikovat s polskou občanskou společností. Nic jiného. CIA té operaci dala kódové jméno QR Helpful a byla to možná vůbec nejúspěšnější akce CIA za celé studené války, protože to obnášelo pouze to, že do Polska Američané pašovali knihy, pašovali tam počítače, pašovali tam tiskárny, pašovali tam obyčejný papír, pašovali tam tiskárenský inkoust, pašovali tam technické věci, jako třeba vysílačky, jo, takový ty přenosné vysílačky, kde lidi spolu můžou mluvit. Prostě absolutně nic, co by šlo zneužít k nějakému násilí. Zkrátka a dobře, to byla věc, která udržela občanskou společnost při životě v době, kdy v Polsku začal nebezpečně vrcholit pocit zmaru. To bylo období obrovské emigrace, mladí lidé houfně odjížděli, Poláci mohli cestovat mnohem jednodušeji než Češi nebo východní Němci v té době a ve velkých počtech odjížděli na západ. Solidarita ztrácela svoje kořeny ve polské společnosti a přišel QR Helpful a tu společnost začalo držet zpátky u života, při životě. Skončila studená válka a k tomu řeknu jenom to, že v těch závěrečných fázích okolo pádu berlínské zdi v roce 1989
až do rozpadu Sovětského svazu v prosinci 1991, tam nacházím obrovský paradox, který nikdo pořádně zatím ještě neprostudoval, ani snad nepojmenoval. A to je paradox mezi tím, že v té době mezi pádem berlínské zdi a rozpadem Sovětského svazu Gorbačov tlačí na změny. Gorbačov chce víc a víc změn. Západ říká wow, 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 pomalu, pomalu. Jste si jisti? Tohle vážně chcete? Nevím, jestli si na to vzpomínáte, ale tehdejší viceprezident Bush třeba cestoval do Kyjeva, kde řekl, že si přeje, aby zůstal Sovětský svaz jako celistvý. Potom taky cestoval do Bělehradu, kde řekl, že chce, aby Jugoslávie zůstala jako jednotný stát. A kdykoliv třeba přijel do Polska, tak nechtěl nic jiného, než aby Jaruzelský zůstal jako prezident a aby komunista byl ministrem obrany, protože se báli, že cokoliv jiného Sověty pobouří do takové míry, že Gorbačov bude svržen a že tam k moci přijde nějaký šílený mytický poručík Ivanov, který se zmocní kódů na nukleární zbraně a zahájí nukleární válku. Prostě Američany mezi lety 89-91 absolutně nezajímala nebo nebylo prioritou, aby se východní Evropa osvobodila od rudé armády nebo od sovětského vlivu. Jejich prioritou bylo, aby Gorbačov zůstal u moci v Kremlu, protože z jejich pohledu Gorbačov zaručoval stabilitu. I když by to znamenalo nějakou jinou, jednodušší formu pokračování studené války. Tím se dostávám ke konci a tím koncem tedy myslím 21. století a současnou situaci na Ukrajině. Mluvili jsme dosud o appeasement, tedy usměřování Hitlera, pak jsme mluvili o containment, což byla doktrína, kterou Západ, jak jsem snad ukázal, praktikoval důsledně od počátku studené války, v roce 1944, podle mého názoru, studená válka začala v srpnu 1944 Varšavským povstáním. A skončila tedy rozpadem Sovětského svazu. Čili appeasement, potom containment. A v 21. století máme novou doktrínu. A ta se jmenuje Defend Forward. Já nevím, jak to přeložit jinak, než něco jako aktivní obrana. Myslím, že hokejisté mluví někdy o forecheckingu. To v podstatě znamená, že člověk brání tím, že se snaží být v útočném pásmu. Já nejsem hokejista, ale tak jsem aspoň tomu rozuměl, když jsem se na hokej díval. Defend forward znamená prostě aktivní obranu. A tahle ta fotografie, kterou tam vidíte, je jedna z tisíců fotografií, které začal Západ šířit, když Rusové začali provádět koncentraci svých vojáků a vojenské techniky okolo ukrajinských hranic na podzim 21. V listopadu to tak zhruba začalo. A když Ukrajinci nebo kdokoliv jiný říkal, proč tady máte 200 tisíc vojáků, tak oni říkali, to vůbec nemá s něčím co dělat, to prostě je jenom vojenské cvičení. A tyhle fotografie byly samozřejmě něčím, co by v dřívějších dobách Západ nikdy nezveřejnil, protože svoje informace, svoje znalosti o tom, jak Sovětský svaz funguje, nebo co Varšavská smlouva plánuje, si Západ vždycky nechával pro sebe.
myslím, že jsem se, nebo snažil jsem se to demonstrovat na příkladu toho plukovníka Kuklinského. V 21. století tyhle doktriny nebo tenhle přístup evidentně nefunguje. A nefunguje proto, jestli to mám tady, nefunguje proto, protože ty dřívější konflikty s Hitlerem a s komunismem měly co dělat s územím, s tím, kdo kontroluje jakou část zahrady, kde ten plot mezi těmi znesvářenými stranami bude postaven, co je moje a co je tvoje. Takhle to fungovalo ve 20. století. V 21. století to takhle nefunguje, protože žijeme ve století kybernetiky. A tam nad námi, nad hlavou někde, nám krouží neustále, tohle jsou satelity, které běhají okolo země koule. A ty satelity nejenom, že vykonávají nějakou práci pro nás, v tom smyslu, že nám poradí, jak se dostat schocně do ústí, ale ty satelity jsou tam taky proto, aby se dívali na to, jak ty jiné satelity operují. Jinými slovy, každá strana neustále, ten americký výraz je poke, jo, neustále se prostě snaží prolomit do těch obranných systémů jiných satelitů, které tam lítají okolo. A tam nejsou hranice. Tam není, tady je Česká republika, tady začíná Slovensko, tady je potok, který prostě tuhle zahradu rozděluje na dvě části. A proto si myslím, že tenhle ten Defend Forward je prostě doktrína, která předpokládá, že při absenci teritoriální suverenity musíme na toho rivala nebo protivníka nebo dokonce nepřítele dohlížet permanentně. Proto ta fotografie, proto ty desítky tisíc těchto fotografií cirkulovaly všemi novinami na světě, po celém internetu, aby víceméně odradili Putina od toho, co evidentně plánoval. A možná si ještě vzpomenete, že sami Ukrajinci, Zelenský, říkali, ne, nic se nechystá, žádná válka nebude, neděli nestrašte, všechno bude v pořádku. Ale odborníci, kteří se na takové fotografie podívali, říkali, to nebudete mít 200 000 vojáků v poli, kdy začalo sněžit. Nebudete tam mít SU-25s, když na ně prší a tak dále. Ti lidé a ta technika jsou tam s nějakým účelem, za nějakým účelem. Tím účelem nemůže být nic jiného, než válka proti Ukrajině. To je Defend Forward. A já myslím, že právě to je ta věc, kterou Putin nedomyslel, jedna z těch věcí, protože on si myslel, že když prostě tam vtrhne, takže oni zase se buď nějakým způsobem s ním dohodnou, Chamberlain, Daladier, Hitler, anebo si řeknou, dobrý, tak je to šílenec, ale prostě postavíme zeď okolo toho a Ukrajina je jeho. No? Ale hlavně, jako když teda nepůjde dál, tam bychom bojovali, ale prostě Ukrajina je jeho. Jenomže Defend Forward vám nedovolí říct, Ukrajina je jeho. Protože prostě ten člověk se nezastaví. A můžu vám říct, že v Americe se přinejmenším od 80. let začalo mluvit, říká se tomu Integrated Battlefield. Ta představa je, že osádka každého tanku například má přehled nejenom o tom, co je v tom bezprostředním okolí, ale má komplexní přehled o tom, co je nad nimi, co je na míle daleko před nimi, napravo a nalevo a za nimi. To je integrované bitevní pole, kde spolu komunikují letci, tankisté, pěšáci, zvláštní jednotky. Ti všichni jsou neustále v permanentním spojení a jsou schopni koordinovat
svou činnost, co to je něco, co se mimochodem Rusové učí teprve za poslední rok plný porážek, které teď se teprve z těch porážek začínají učit. Zatímco, jak vidíte tady na té fotografii, dřív prostě slepě neustále jezdili do situací, kde ta situace byla bezvýchodná. Jiná věc, o které se mluví od 80. let, je něco, čemu se říká RMI, říká se tomu Revolution in Military Affairs, a je to prostě znovu pokus přivést artificial intelligence do vojenství. Zatímco Putin si představoval, že když těm vojákům dá stakan vodky a řekne jim za Rusii, tak to bude jako když jeho tatínek NKVDista bojoval někde v kanálech pod Leningradem proti Němcům. To všechno bylo statečné, heroické a tak dále, ale to není 20. století. A kdo chce bojovat metodami 20. století, 21. století, tak to většinou nedopadne dobře. Proto, jak tam teď sami vidíte, teď vlastně tedy, myslím, přichází ten můj pesimismus. Je sice fajn, že Západ nepraktikuje usměřování nebo zadržování a jak vidíte, nebo jak všichni víme, už víc než rok utrácí neslýchané sumy peněz, aby Putina zastavil v té jeho kriminální válce. Ale chci podtrhnout, že důvodem k tomu není nějaká najednou zázračně nalezená morálka. Důvodem je, že v tom kybernetickém prostoru nefunguje pojem suverenity. A proto, když chcete bránit vlastní území, tak musíte bojovat neustále a kdekoliv. To je to. Tohle je ten moderní svět. A tady je ta moje jakoby varování nakonec, že já vždycky mě plesá srdce, když slyším v rozhlase například někoho, kdo řekne Západ a pak řekne my. A já si říkám, no wow, Česká republika samozřejmě součástí Západu, součástí Evropské unie, součástí NATO. My, Západ. Pozor. Členství České republiky v NATO nebo v Evropské unii je zázrak. To je zázrak, který jsme si z velké části nevybojovali. To je zázrak, který jsme si jen stěží zasloužili. Možná, že jsme si ho ani nezasloužili. A spadl nám do klína. Musíme o něj pečovat. Musíme o tu západní orientaci tady té země, téhle společnosti, bojovat přesně podle těch principů defend forward, které nám říkají, že když chceme bránit to, co je nám drahé, tak to musíme bránit kdekoliv. Například i na Ukrajině. Děkuju moc krát. Prosím vás, co dělat s tím, že pro mnohé to my je opravdu jenom ten jejich dvoreček s jejich husou a ten Brusel, to je ten, co nám poroučí a to na to je naprosto zbytečný, my přece nepotřebujeme s nikým válčit, my jsme taková mírová země. Co dělat s těmihle lidmi, kteří poslouchají všechny argumenty, které se tak jako vy uvádějí pro to, jak se máme chovat a jak máme myslet a co máme konat. Co s těmi lidmi dělat? No, já na to nemám samozřejmě řešení.
kdybych ho měl, tak bych ho dávno někde aplikoval. A vůbec mě nepřekvapuje, že jsou lidi, kteří jsou zmatení, lidi, kteří prostě si říkají, proč já mám, moje penze je X a tady prostě peníze jdou na radary pro Ukrajinu nebo pro ukrajinské uprchlíky. Proč já mám tohle břemeno mít na svých ramenou, to vlastně ten konflikt nemá se mnou co dělat. Já to respektuju. Já to chápu, že takhle lidi myslí. A jediné dějiny nás poučí nebo poučují o tom neustále, že tahle politika je katastrofálně tragicky špatná a vede právě k tomu, že lidé jako Hitler sem vtrhnou nebo lidi jako Brežněv sem vtrhnou a potom jsme všichni kolektivně nešťastní. Takže teď tady není ani Hitler, ani Brežněv, tak si to pro Boha braňme. Ale braňme si to v rámci všech lidí, kteří takhle myslí jako my, to znamená Brusel, a to znamená, tedy to znamená Evropská unie, a to znamená NATO. Já, jak říkám, já naprosto respektuju, že jsou lidi, kterým 21. století přináší jenom zmatky. Já, když jsem se měl jet, tak jsem se pokusil koupit si lístek na vlak, na tom telefonu. Můj vlak se to jmenuje. A tam mě to neustále nabízelo nějaký rychlík, kterým já jsem nechtěl jet. A teď jsem lamentoval a teprve potom manželka mě řekla, to musíš stisknout, tohle tlačítko. A já jsem říkal, proč nemůžu jít k té příjemné paní, která tam vždycky prodávala lístky. Já jsem jí řekl něco přátelského, ona mě řekla něco přátelského. Měli jsme takový kamaráčov mezi sebou. Já jsem dostal lístek a ona mě často i poradila, že si mám ten lístek koupit trošku jiný, že to bude levnější, nebo že ten spoj bude nějaký jiný. Jo? A teď já na tom telefonu tam to mačkám a jenom se tím rozčiluju. A já si vždycky říkám, to je přesně to, co vede lidi k tomu, že řeknou, kéž bychom se mohli vrátit do 50. 60. let, kdy Karel Gott zpíval Kávu si osladím a mě bylo 19 a chodil jsem na rande a svět byl příjemný, svět byl fajn, nic mi nescházelo. Husák tady byl, no ale já jsem na Husáka nemusel myslet, že? Já to naprosto respektuju. Ale tohle je myšlení, který vede do katastrofy. To vede do katastrofy. My to víme a trápíme se s tím. Komunikovat. Je na to paní napadá, lidé si neváží toho, co mají, počínají svým zdravím a všeho ostatního a baží po tom, co nemají, že? Prostě proto jsou nešťastní. A teďka třeba mě napadá ten, nemám jméno, ale ten maďarský fašista, nemyslím teď od Bána, ale jeden propuštěný maďarský fašista, je to zpráva stará několik dní, týden, 10 dnů, už požaduje veřejně revizi Trianonů maďarských hranic, že, které samozřejmě byly kdysi nespravedlivé a tak dále. Teďka revize hranic v Evropě, jsme u Putina. Tak učím z něj pis a dějepis na základní škole a říkám děti už 20 let, no, 25, říkám děti, važte si přesně, jak říkáte, pane profesore, važte si toho, co máme. Je to dár, nezasloužili jsme si, potvrzuju, Evropská unie a na to, dokud je tady společenství prostě těch evropských států a národů, tak se neválčí. Pokud prostě to oporneme a po klauzovsku se začneme, prostě, jo, je to pro mě tajemství, je prostě ta hlava české pravice 90. let, tak prostě to je jo, Klaus, který nás dneska k tomu Rusku směřuje, který neustále, který podepsal přihlášku do Brusel plánu západu Evropské unie, tedy EHS. I když hlasoval proti. Samozřejmě. A šel na blaní. A dneska je první, který prostě nás tlačí z těch starých Mohikánů a tak dále, posledních Mohikánů. Tak říkám děti, a jo, říkám to sám sobě a všem, varujme se to a dnem, kdy prostě bychom dopustili rozval tady toho společenství, které se nám nemusí z mnoha důvodů líbit a tisíce důvodů bychom měli najít,
a tak prostě budeme žít v nestabilním světě, v nebezpečném světě, napadáme Severní Irsko, jo, kde se díky Evropské unii vlastně konflikt dlouhý vyřešil, napadá mě Jižní Tyrolsko, napadá mě zase Jižní Slovensko a můžeme nakonec i samotná Belgie, kde je Vavolní. A napadá mě prostě řada evropských lokálních válek a osvědíkom se skutečně dříve či později ve víru lokálních, zatím možná ale lokálních válek. Takže si myslím, že opravdu nikdy si nevážíme moc dobře toho, co máme. Jo, říkám, počínat tím zdravím, ale upozorňovat na to nikdy není prostě na škodu a musíme prostě žijeme v úžasném světě, který může skončit, tak jako skončil 24. únorem mír na Ukrajině loňského roku a musíme o to pečovat, přesně jako potvrzuju. Teď jenom řeknu věc, která částečně potvrzuje to, co jste teď řekl, ale bude možná mnohým znít kontroverzně. Já bych dokonce řekl, že ta Putinova agrese na Ukrajině do určité míry zachránila Evropskou unii. Protože těsně před tou válkou v Bruselu hlavním problémem nebyla hrozba Putina Ukrajině, bylo co dělat s Polskem a co dělat s Maďarskem, které se otevřeně, více méně otevřeně dali do válečného nějakého, prostě vykopali válečnou sekiru proti Bruselu a Brusel teď nevěděl, co dělat, protože na jedné straně obě země evidentně porušili představu, že soudy musí být nezávislé na politicích, aby politici nemohli diktovat výsledky soudních jednání. Ale když Orbán a Kaczyński víceméně začali jmenovat soudce podle vlastních rozhodnutí, prostě kámoše, kteří jenom podepíšou to, co Kaczyński a Orbán chtěli, tak Evropská unie na jedné straně těmto zemím měla dávat biliony dolarů, česky miliardy dolarů, a zároveň se měla pasivně dívat na to, co se tam děje s nezávislými soudy. A proto to byla velmi kritická situace. To se teď odsunulo stranou, jako by se to teď skovalo pod koberec, ale v okamžiku, kdy ta ukrajinská krize skončí, a ta určitě musí někdy skončit historicky. Ten problém znovu přijde na přetřes. A Česká republika v té době hrála takovou jakoby vlastní hru někde v jakési šedé zóně mezi Bruselem na jedné straně a Poláky a Maďary na druhé straně. Možná, že tak neotevřeně mluvili o tom, že je to fajn, když si politik diktuje vlastní soudce, ale zase si stěžovali na to, čemu oni říkají zelené šílenství. A Brusel se zbláznil a my musíme zachránit Brusel a vyrábět auta je výborná věc a to, že to má údajně škodit planetě, to si vymysleli na nějakých univerzitách, to s realitou nemá co dělat. Protože když otevřu okno, tak je tam všechno v pořádku. Tohle myšlení je katastrofa. A to je něco, kvůli čemu někdy nemůžu spát. Protože to inteligentní lidi říkají. Můžu se zeptat jenom, byl by přístup Ameriky jiný, kdyby tam byl prezident Trump? Myslíte vůči Ukrajině? Vůči Ukrajině. No, samozřejmě. A myslíte, že to hrozí jako i do budoucna, že když už jsou v tomhle kurzu, tak by ho mohli změnit, když by tam byl Trump? No, já myslím, že tak zaprvé prezident diktuje zahraniční politiku, tam to není jako ústavně, to není vůbec jako pochyb, že prezident prostě určuje zahraniční politiku. Čili kdyby tam byl Trump, nebo když tam přijde Trump, tak on doslova do písmene může během 24 hodin zastavit jakoukoliv americkou pomoc Ukrajině s katastrofálními důsledky. Ale určitě ho budou podporovat jeho voliči. Takže to všechno se může stát a to všechno nás, to všechno také hrozí. Já samozřejmě doufám, že se to nestane, ale doufání je jedna věc a realita je jiná věc. Myslím, že to je jenom Trump,
tak přivítala to ruská doba potleskem ve stoji, což se vlastně u žádného prezidenta nikdy nestalo. No. Takže prostě to je pravda. Je to skoro zázrak, že vlastně nebyl jako dobře. Skandovali, dokázali jsme to. Vlastně tak mluvili o Miloši Zemanovi, nebo použil to jeden ruský diplomat, je to náš člověk v Praze, je náš člověk veřejně. No, to jsou ty hádanky tady často s mým kamarádem Martinem. Když je s nimi na kole, tak se o tady těch věcech bavíme a já vždycky říkám, že mě nepřekvapí, když někdo, kdo třeba ztratil zaměstnání, nebo kdo má malou penzi a má problémy víc penzí, to naprosto respektuju a chápu, že jsou nešťastní v dnešní době. Energie jdou nahoru, inflace je vysoká, já to naprosto chápu. A co nemůžu pochopit je, když někdo, kdo má doktorát v přírodních vědách, kandiduje do Bruselu pod heslem Zastavím zelené šílenství. To prostě je popření vědy. A nezbytně se ptám, jako proč to říká. Říká to proto, že se na té vysoké škole vůbec nic nenaučil, anebo je zatím něco skrytého. A to potom vede k tomu konspiračnímu myšlení a k různým absurdním teoriím, které 99% jsou nesmysl. Já myslím, že... Prosím. Mluvil jste o Mnichovu, no. A že si do značné míry můžeme za to sami. Když srovnáte teďka konflikt na Ukrajině a Mnichov, přístup epísmentu, přístup podpory západního světa Ukrajině, oni mají Zelenskýho, my jsme měli Beneše, oni mají nějakou velkou rozlohu území, my jsme byli malinká země. Opravdu máme jakoby být na sebe tak přísný v tom pohledu? Jestli za to můžeme sami? No, když jsme měli Beneše, ne? Ten jako Beneš, nikdo nám ho nevnutil. Jasně, ale... Beneš, genius Beneše byl v tom, že skutečně reflektoval český národ. On doslova do písmene reprezentoval Čechy, české hodnoty, reprezentoval prezident Beneš. Opravdu si to myslíte? No, já si to myslím naprosto, jo. Já jsem o tom přesvědčen. Já myslím, že jako v tom byl jeho genius, že měl skutečně prst na tepu českého národa. A to se, myslím, právě ukázalo za Mnichova, kde, když jakoby Mnichov teprve hrozil, tak veliké demonstrace, dejte nám zbraně, dali jsme si na ně a Praha prostě narvaná, demonstranty, slavná mobilizace 23. září, jedeme na ně, nedáme se ani pít. Že? A potom prostě přijde rozkaz zbalit paky, saky, paky, jdeme domů. A všichni se rozešli a začala druhá republika, a najednou začali v takovým s prominutím předposráním už dělat to, o čem si mysleli, že to potěší Berlín. Začali vyhazovat Židy z práce. Začali vyhlašovat různý předpisy, které jim nikdo tehdy ještě nemohl nutit. No, oni to dělali aktivně. Právnická a lékařská komora. No, ty to udělali dřív, než... Teď to říkám. Ale podpora nebo přístup epísmentu ze strany západu, což je velký rozdíl. Jestli to k tomu jakoby, jestli to nepodporovalo... No, stoprocentně, no tak v tom jsme naprosto zajedno. Ano, jistě, Češi byli takový, protože v tom kontextu oni měli možnost si myslet, že kdyby do té války šli přes všechny tlaky z Británie a z Francie, takže budou vypadat jako váleční štváči. Jo? A že svět je prostě odsoudí. Zatímco, když k tomu Zelenskému přišli a říkali mu, hele, jako Rusové sem teď vtrhli, pojď, my tě odvezeme honem s rodinou pryč, tak on jim řekl, já nepotřebuju cestu ven, já potřebuju munici. Jo? A to najednou prostě vytvořil úplně novou atmosféru. A já myslím, že právě Putin pochopitelně s tímhle možná jako nepočítal. Že jeho to samotného překvapilo, že jejich zprávy prostě
Ostatně Zelenský je ruský mluvící Ukrajinec. Já nejsem úplně jako lingvista, ale můžu vám říct, že jsem na začátku jeho kariéry slyšel jeho chyby, když se pokoušel mluvit ukrajinsky. On dělal chyby, protože on je normální ruský mluvící Ukrajinec. A on vlastně kandidoval na prezidentský úřad s tím, že ten že tu jako rozmíšku mezi Ruskem a Ukrajinou prostě vyžehlí. Teď se podívejte, co z toho mají. Takže já myslím, že Putin právě si byl téměř jist, že buď on jako se zmizí po Francouzsku, nebo jak se to říká, že prostě se odstěhuje někam na jih Francie a bude tam žít v nějakém jako rezortu za nějaký západní prachy a oni řeknou, podívejte se, to jsou ty vaši Ukrajinci. A nebo oni ho prostě jako za 24 hodin obsadí prezidentský palác a odsoudí ho v nějakém procesu za pašování drog nebo něčemu. Oni přece říkali, že je narkoman, že je a tak dále. A najednou ten člověk prostě vyrostl do rozměrů, který si nikdo neuměl představit. V cynické Evropě 21. století ten člověk se chová jako hrdina. No ale já si, když ten Beneš odešel, tak přesto měl ohromnou, to, co jste říkal, on rozuměl Čechům a měl v Češích, nebo Češi mu dál vzdávali velikou úctu a neviděl ho kriticky, jenom Feyerabend, který byl ministrem, ten ho kritizoval. Agrárník. Ale jeho spisy vyšly až, já jsem to četl v samizdatu v 80. letech. No a já jsem mluvil s jedním americkým diplomatem, který byl v autě s Benešem po druhé světové válce, když Beneš jel do Plzně tam udělat nějaký projev, prostě když Američani odcházeli. To bylo v listopadu 1945. A když teda cestou zpátky tenhle ten americký diplomat se dostal do auta s tím prezidentem a teď on popisoval, že prostě tu ulici, tu silnici z Plzně do Prahy lemovali davy lidí, který prostě z kapesníky si sušili slzy, mávali mu, volali, zdravíme vás, hurá, pane prezidente. A tenhle ten americký diplomat říkal, já jsem viděl projevy Mussoliniho, viděl jsem projevy Hitlera, viděl jsem projevy Stalina v Moskvě. Nikdy jsem neviděl tak autentickou lásku občanů vůči svému prezidentovi. A on mu to v tom autě řekl. A Beneš mu říká, ano, a toho já se bojím. Jakože na mě je tolik očekávání. No. A já Beneš je naprosto omlouvám v tomhle smyslu, protože on byl skutečně zoufale nemocný. Samozřejmě ta správná věc, kterou on měl udělat, je prostě říct, já jsem nemocný, někdo jiný musí nastoupit na moje místo. A on tam prostě naprosto nesmyslně zůstával. Měl jednu mrtvici za druhou, mimo jiné těsně předtím, než měl odjet z Británie, tu noc předtím dostal vážnou mrtvici, prostě nemohl mluvit, nemohl nic, neviděl, nekontroloval tělo. Na letišti tam už čekal Churchill, že se s ním bude loučit a oni prostě museli říct, že pan prezident je indisponován. Odletí o 10 dní později, řekněme. A on prostě s tou obrovskou disciplínou se neustále znovu drál do toho úřadu, na který neměl síly. A když prostě Gottwald a Zápotocký tam na něho začali řvát, tak on se prostě úplně složil.
Já jenom tu cestu do té Plzně bych nepřeceňoval, protože když projíždí prezident, tak lidi přijdou, budou málo. Zemana a Babiše taky volují více jako miliony, jako naší republice, jo? Takže... Jako i po silnici, jo? Ne, jo. Na Zemana přišli s vajíčkama naštěstí taky ještě. Prosím? Na Zemana kde přišli s vajíčkama naštěstí. Dobrý, tak děkuju moc krát, že jste přišli. Já děkuju moc za to, protože jste nám nasvítil věci, které aspoň já jsem neznal a neviděl. Prosím vás, já jsem farář, já teďka budu mluvit trochu nábožensky. Normálně to nedělám, no? Mimo kostel. Ale já si uvědomuji, že ta naše společnost dosáhla ohromných vymožeností. Medicína, bezpečnostní předpisy a tak dále. Ale uvědomuji si, že my zatímco umíme chytit malý zlodějičky a vrahy pár lidí, tak ale neumíme postihnout nebo spacifikovat veliký zločince a veliký zloděje. A všímám si toho, že my těžko, to je veliký úkol, těžko držíme například dobrý manželství, ale nedaří se nám jako za velikého úsilí, což je v pořádku, ale nedaří se nám zabránit válkám. Jak to, že my jsme nezabránili? Jak to, že křesťani například nevymítili antisemitismus, přestože několik papežů vydalo prohlášení, že s tou krví třeba do těch macesů, že to je naprostá blbost. A podívejte se, nám se to nepodařilo vymítit. Do roku 1925, říká jeden významný historik židovský, křesťani v pogromech zahubili 8 milionů lidí. Hitler přidal 6. A já to vidím jako veliký selhání křesťanů. Tohle se nám nepodařilo a hledám k tomu příčinu. Čím to je? Je to veliký úkol. A jsem rád, že nás tady aspoň pár přišlo. Jsem rád, že paní Novotná píše skvělý články do našeho malého okénka, že pan učitel Hübner učí svý studenty, ale prosím vás, my tohleto úsilí, myslím si, potřebujeme zvětšit, aby jsme se nějak víc bavili s těmi lidmi, protože to je jediná možnost, jak tomu zabránit. Teď jsme se dozvěděli, že paní prezidentka Čaputová už nebude kandidovat. Je to pro nás škoda, ale jak to, že na tom Slovensku je takováhle situace a u nás je jenom o trochu lepší. No a jak to je, že v Americe 72 milionů lidí volilo Trumpa a nebezpečí všude. A když potom kandidoval podruhý, tak ho volilo 76 milionů. No? Tak jsem si říkal, tak poprvé, ty lidi prostě udělali chybu. Ano. Poučili se. Ano. A podruhý budou volit jinak. Ne, ono ještě, ten počet ještě vzrostl. To je Zemanem. To je se Zemanem a s Babišem. Ano. No, což ukazuje, že politika není o racionálních, není postavená na racionálních úvahách, ale že to je věc z velké části emocionální. Ano. Že je celá řada studií, které bych mohl citovat, které ukazují na tom, že člověk se v podstatě rodí s určitou škálou hodnot a ty hodnoty potom zkrátka brání celý svůj život navzdory realitě, navzdory důkazům, ať jsou vědy ze strany vědců nebo ze strany církve. Prostě lidé věří tomu, čemu věří. Zejména v době, kdy věří stále míň a míň náboženství, tak si potřebují najít něco jiného, čemu uvěří. Tak dřív by věřili v to, co jim předpisovala církev, teď věří, že Zeman je jejich člověk, nebo že Klaus to myslí dobře, nebo
Já to prostě nejsem schopen pochopit. To je otázka sociální psychologie. Klidně do pekla, hlavně, že nás vede. No. Tam bude teplo. No. V pekle bude dobrá společnost a bude tam teplo. Že? No, to asi jo. Dobrý. Tak díky moc. Moc krát děkujeme za přednášku a posmát.